Herec Filip Blažek si v novém rodinném komediálním seriálu Jedna rodina zahraje jmenovce Filipa. Jaký podle něj je? Je to otec od rodiny, klasický táta, rozvedený s novou manželkou. Je to, dělá výškový práce, je to takovej milej drsňák možná, bych ho tak jako charakterizoval, ale klasický prostě otec, no, sportovec. A jste si s ním v něčem povahově podobný? No, tak táta jsem taky jsem táta od pár dětí. Myslím, že sporták jsem taky, jo, asi jo, možná v tom základu určitě. Motem seriálu je, i když půjde často o nervy, hlavní je nestratit hlavu. Jak to máte vy u svých dětí? Jste spíš kliděs nebo nervák? To asi záleží, tak člověk dokáže být kliděs, milej, ale umím si představit, že v určitých jako situacích je člověk cholerik. Já třeba sám, když jste se ptala na to, jaká to je, jestli s tou postavou mám něco tedy tak jako příbuznýho, tak já si neumím představit, že bych tu střídavku takhle dával jako se všema, že by člověk si na to tak jako zvyknul. Neumím si to představit. Takže jaký máte na tu střídavou péči názor? No každopádně takhle, je to dobře, že ty lidi spolu komunikujou tímhletím způsobem, jaké je, ale myslím si, že je to teda štěstí, když se to takhle sejde, že ten reel bude malinko jiný většinou, že někdo určitě bude tomu náklonej, ale někdo třeba to bude třeba z duše nenávidět. Umím si to živě představit, že to nebude až taková procházka růžovou zahradou, jo? Jak to hrajeme. Samozřejmě tam bude spousta konfliktů určitě a různých situacích, ale myslím si, že to je takový jako na obláčku víc než v tom reálu. A vy v seriálu máte i malé miminko. Dokážete si ještě představit, že byste měl doma takhle malé děťátko? Umím si to představit, dokonce jsem chtěl ještě čtvrtý dítě, ale už člověk možná začne být trošičku jakoby pohodlnější, přece jenom už mě vlastně těsně pade, tak je to takový, že člověk taky chce už toho života trošičku užívat, no a proto, abych se nenudil, tak jsem si pořídil čtyřnohý dítě. Takže teď jsem úplně v hajzlu do toho stíhat ještě ráno, běhat se psíkem, brát ho sebou, aby si zvykl, aby nebyla furt jenom někde zavřená, aby si člověk povinoval. No, myslím, že jsem si uplet na sebe pěkný bič, takže vlastně dítě mám. Takže jste si vlastně vynahradil čtvrtý děťátko pejskem. Přesně tak, ale zase až vyroste, tak to bude takový ten správný sportovní parťák. Takže se na to těším. Celé díly dříve než v televizi na Vojo.